Dobrý den, vítejte u našeho vaření s Black Triem. Dneska si navaříme speciální mexické jídlo, budou to hranolky a fazole. A můžeme se jít podívat, na čem to budeme vlastně vařit. Máme tady vynikající kotel kam na 120, hřejí dostatečně, takže se nebojíme, že bychom to nemohli vařit. Z ingrediencí tu máme nějaký olej, kečup, další kečup, nějaký argentinský kotlety, nějaký kořeníčko a vlastně fazole. Dále pak už jen brambor, vařit to budeme na hrnci a podávat na umělých tácích. No a teď přejdeme do vlastního vaření. No tak se vlastně krájíme hranolky na tenké proužky, aby se dali dobře osmažit. Nahážeme všechny do hrnce.